Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu a všechny fanoušky videí SnowRunner. Já se tady stále nacházím tedy na mapě Tajmiru a původně jsem minule říkal, že bychom si dneska dali trošku zase něco jiného, že bychom šli objevovat nějaká ta vylepšení a podobně, no ale protože já když tady na té mapě na ty vylepšení kliknu, tak nevidím, co to je za vylepšení, čeho se týkají a je to poseté různě po mapě. Tak já jsem se rozhodl to udělat úplně jinak. Já teďka tady od té naší garáže bych chtěl systematicky postupovat a brát tady tu mapu a ty úkoly, které tady vlastně máme takhle od té garáže dál. A úplně nejblíž tady máme utopenou cisternu ropy. Takže já jsem se rozhodl, že bychom dneska mohli jet se podívat, zaktivovat si úkol té utopené cisterny a zkusit tu utopenou cisternu tedy vytáhnout, nebo co s ní máme dělat, píšou tady dovez na parkoviště, takže uvidíme, pojďme se na to podívat. Já jsem si tady za tímto účelem připravil K-32 Marshall, takže doufám, že nám tohleto vozítko dobře poslouží. Podíváme se, jak ho máme vybavené, jestli bychom nemohli třeba něco nějakým způsobem ještě i vylepšit. Co se týká motoru, tady to máme všechno zamčený. Aktuálně máme tady K-104, standardně používaný motor. Tady máme ještě možnost přikoupit výrazně modernizovanou verzi oblíbeného lehkého motoru určeného do terénních vozidel. Takže já bych do toho šel, finance máme, ale ještě než, tak já se podívám, jestli třeba nepotřebujeme vylepšit něco dalšího nutného. Převodovku jedinou, co máme odemčenou, máme, zavěšení taky žádné jiné, pneumatiky. Máme do bahna 44 TM2, vynikající v bahně. Přiznám se, že nevím rozdíl mezi těmito dvěmi pneumatikami. Nechám tedy ty, co máme, nemusím dál utrácet. Naviják. Tady vidím, že tady by to možná chtělo, protože já bych chtěl tohleto vozítko používat na nějaké ty průzkumy po mapě. Nevím, jestli je to ten správný typ pro tyhle ty účely. Dneska vyzkoušíme. Každopádně myslím si, že autonomní terénní naviják by se nám možná hodil líp jak ten motor. 9400, pojďme do toho, já bych ho pořídil, protože jestli to správně chápu, tento díl se rovněž hodí i do jiných aut, dobře, jestli to správně chápu, tak tenhle ten naviják by měl umět fungovat i v okamžiku, kdy já se překlopím, třeba na střechu, přestane mi fungovat motor, tak ten naviják tím, že píšu autonomní, tak by měl zvládat vlastně funkci navijáku i tak. Vidíte, je to napsané s vyhrazenou jednotkou baterie. Není tak silný jako běžnější varianty, ale dokáže fungovat i tehdy, když je motor vypnutý či zadušený. Takže to je přesně to, co potřebujeme. Takže jdeme do toho. Diferenciál máme. Zamykatelný rezervní kolo nepotřebuji. Šnorchl máme sériový, nádstavba rámu, zahrádka. Prozatím nepotřebujeme. Přemýšlím, jestli teda dát lepší motor. Já bych to zatím zkusil s tímhletím motorem, uvidíme, jak to půjde. Takže pojďme tedy do toho. Já předpokládám, že ten naviják už tedy máme. Je tady fajfka, tak asi ano. Tak dáme si teda opustit garáž. Tak už ho máme tady, krasavce. Paráda. Podíváme se dovnitř, jak to vypadá uvnitř. No, tak takové terénní vozítko, samozřejmě žádný luxus nečekejte. Barvu jsem nechal, jak je, to nebudeme zatím řešit. Pojďme si to odbrzdit, nastartovat. Tak a jedem. Cestu si pak naznačíme postupně. Co se týká toho úkolu, ten by měl být hned tady za garáží. Asi musíme se zvyknout, že to úplně jinak točí než třeba Eurotruck. Tak, no a tady někde by měl být ten úkol s tou cisternou, takže mrkneme se na to. Tak, ještě se podívám. Zapnutý a diferenciál uvidíme, jestli budeme potřebovat.
Tak, čekejte, kde to bylo? Tady, tady to bylo, takže pojďme si tam najet. Super. Tak, zobrazit úkol. Z toho zase vyjel, tak ještě takhle. A teď už jsem tam. Teď to správný tlačítko. Tak, co tady máme? Jedna z našich cisteren skončila cestou na čerpací stanici ve vodě. Můžeš se k ní dobrodit a odvést jí domů? Dobrodit, aha, to zní nebezpečně. No tak uvidíme. Já tady mám restartovat, aha, čili já už to mám jakoby ve sledování, dobře. Čili de facto aktivovat jsme to nemuseli. Tady utopená cisterna. Doporučujeme terénní vozidlo, tak to si myslím, že jsme si vybrali dobře. A kam to máme dovést? Aha, počkejte, tady jsme a dovést na parkoviště. A parkoviště, jo, parkoviště je tady. Dobře, dobře, dobře. Takže, pojďme se podívat, kde je ta utopená cisterna. No, ukazuje nám to, že tady. Aha, to je tady tohle. No, tak to je kousek od nás, tak pojďme, pojďme se na to podívat. To znamená, že by mělo být někde tady, já ještě si klasicky samozřejmě posunu čas, protože chci na to vidět. Tak, dáme si pohled zvenku. Terénní vozidlo máme, takže já doufám, že doporučení splníme. Jo, a tady je ta cisterna, už to vidím. Tady trošku zlobí myš. Takže čekejte, jo, teď už to snad pojede. Tak, to znamená, že já se potřebuji k té cisterně dostat. Tohle to je zadek té cisterny. Předek je tady, no, takže opravdu mi bude muset do vody. A psal, že to má šnorchl, takže utopit bychom to snad nemuseli. Tak pojďme s tím zkusit hupsnout do vody. Jo jo, vypadá, že to jede, že to zvládá. Tak. Dobrý, dobrý. Teďka zkusíme k tomu couvnout. Tak pojď, pojď. Tak, teď by to mělo jít. Tak, ještě to zkusíme trošku líp si tam najet. Tak, pojďme se podívat teďka. Připojení, je tady něco takového. Odstranit náklad, opravit, dotankovat, vrátit. Ne, tak musím dát uchytit naviják, protože to vypadá, že to jinak nepůjde. Jakože takhle. Dobře. Dobře, dobře, vypadá, že by to mohlo fungovat. A já to mám odvést na to parkoviště. Pojďme se podívat teda, kde bylo to parkoviště. Cisternový přívěs. Jo, tady to zase není vidět. Počkejte, kde to bylo? To bylo. No, tam již mě teda dneska dobře zlobí. Parkoviště. Počkejte, teď mi to ukazuje. A moment, moment. To není přívěs, to je cisterna. Tohle potřebuju. Tak. Cisterna, tam teď jsme, to je ono. A potřebujeme to dovést na parkoviště. Tak, parkoviště je tady. No, takže jak se tady na to parkoviště
nejlépe dostaneme. Pravda, že úplně ještě neovládám typy těch cest, ale já bych to viděl asi tady tudy. Jo. No, takže já si to tady teď naznačím. Udělám střih. Až to budu mít hotový, naznačený, tak vyrazíme. Tak, já už jsem si tady naznačil takovouhle nějakou cestu. Nevím, jestli teda to bude úplně ta správná, ta ideální. Nicméně tady si aspoň objevíme část mapy, kterou nevidíme. No a hold, zkusíme to. No. Uvidíme to až podle toho, jak to pojedu, tak to pak vezmu jinudy, pokud by se to nepodařilo. Takže pojďme na to. Tak, já se potřebuju teďka odtud dostat pryč, takže pojďme zkusit trošku couvnout, jestli to vytlačíme, tu cisternu, no, aspoň takhle, dejme tomu. Tak. A teďka já bych se chtěl ideálně dostat zpátky na ten most, ale nevím, jestli se mi to úplně podaří. Počkejte, zkusíme ten diferenciál, jestli by nám třeba nepomohl. To jsem úplně nechtěl. Tak, moment. Čili to dáme. Takhle, teďka zmáčknem. Teďka zmáčknem trouhelník. Tak, teďka máme diferenciál. Tak, no vida, to jede hnedka líp. Takže to je ono, to je to, co jsme chtěli. No, teď je otázka, vyšplhá se nahoru? A jo, on to zvládne, to je šikovný kluk, tohle auto, mělo by to zvládnout. Pojď, zkus to ještě to zkus. Tak, super, paráda. A teďka jsme zase dole. No a teďka otázka, jestli bude schopný vytáhnout tu cisternu, takže pojďme si to zase přepnout na klasiku. Ne. Aha, já už to vidím, my totiž tady trčíme. Proč to nejde připojit? Já asi nemám vhodné vozidlo na připojení. Kažte. Nemám. Tohle asi se neumí připojit. To nemá asi žádný připojovací zařízení pro tu cisternu. Jej, tak počkejte, jak to uděláme? Jako já bych rád jel tímhletím, protože já si myslím, že jiné terénní vozidlo já tady nemám. Jak bychom to vymysleli? No, to se mi nepovedlo. To je tady seklý o ten panel. No, já to zkusím znovu chytit tím navijákem. Tak. Ty, kde je zas ta myš? To mě dneska zlobí. Tak. Zkusme to. Zkusme to jinudy. Má v plánu to zkusit vytáhnout
tamhle vzadu, kde už nejsou ty panely, jestli by to šlo. Že na druhou stranu, proč to netáhnout na tom laně, na tom navijáku, až na to parkoviště, to by snad mohlo jít, ne? Ale zase to kouslo. Ajajajaj, tak to asi... To asi úplně tímhle nepůjde, no. Ne, to se zase kousil ten oj. Počkej, nepůjde to ještě. To je tohle. Jo, to je ten oj. Výborně. Tak, pojďme to zkusit teď. Jo, to je ono, to je ono. A my si poradíme. Akorát teď otázka, jestli to vytáhneme, ale snad jo. Pojď. To dáme. A to vytáhnout z toho nejhoršího bahna. To trošku ještě přitáhnu tím navijákem. Pojď. Dobrý. No super, tak co říkáte, tak přišli jsme na to. Paráda, takže. Dobrý. To by šlo. Důležité se nevzdávat. Tak pojďme. No, jo. Bude asi tak jednoduchý. Jajajaj, no ona je těžká ta cisterna, že? Co si budeme povídat? Čím já bych to mohl říct? To možná tou tajgou bych to mohl tahnout. No, pojďme ještě. Ještě tam hodit ten diferenciál. Ne, to nám klouže už s tím diferenciálem, ale jede. Klouže, ale jede. To zkusím ještě přitáhnout. Ne, to opravdu tímhle vozítkem nepůjde. Pojď, já tě vytáhnu aspoň nejvíc, co to půjde. Já bych totiž nechtěl, aby to sjelo zpátky, no ale... Nic, asi s tím nic jiného neudělám. Ale tohle hold nebude, ta správná cesta. Takže já se budu muset vrátit do garáže. No a zkusíme to tajgou, no. Já myslím, že už tu tajgu můžeme nějak vylepšit. Takže počkejte, garáž, tak. Kašel. Říkají terénní vozidlo, no tajga zrovna jako terénní je, to je jako jo, ale blbý ty pneumatiky, no. Offroad, do bahna potřebuju mít 13 level. Já mám univerzální. Já mám obavu, že to půjde do bahna, jo, takže to nám asi nepomůže, no. Já zase budu muset vzít tu Tatru, no. Tohle je silniční, to nám nepomůže.
Tenhle ten sice jako terénní je, ale byl hodně nestabilní, no, tak já nevím, jestli to s ním mám zkusit, možná, že ta cisterna by ho mohla víc stabilizovat, nevím. No a tohle je silniční, že jo, zase. Robustní, no, to nám moc nepomůže. Je, já zase nechci pořád používat tu Tatru, že jo. Zkusme to s tím banditou. Uvidíme. Pojďme to vyzkoušet. Pokud ho zase prostě hodím na bok nebo na budku, tak se na něj vykašlu a hol to pojedu znovu tou Tatrou. Potřeboval bych opravdu asi nějaký ty modovaná vozidla, ale protože natáčím tohleto video v době, kdy ještě to video, kde jsem vám o těch modech říkal, nevyšlo, takže samozřejmě jste nemohli nikdo reagovat. No, pojďme to zkusit, uvidíme. Tak je to možné, tak já tam dám brzdu a on jede dál dozadu. Ajajaj, tak. Připojit přívěs, takže tady to připojit jde, to je první dobrá věc. Ovšem, další věc je, jak dlouho to budeme schopni vést, než se překlopíme. No, uvidíme. Pojďme se podívat na tu mapu. Aha, to znamená tady. Rovně. Jo, vlastně tady už to vidím. Tak jedem, no tak pojedem s tím trošku opatrněji. No tam hodně záleží na tom, co nás čeká za cesty, protože tady vidíte, tady jede dobře, jo, tady problém nemá. Bandita, ale v okamžiku, když najedeme do nějakého terénu, kde jsou různé výmory, tak má problém, no. Byť teda píšou, že je terénní. Počkej, pojď se mi vrátit na cestu, prosím tě. Tak. Jedem, jedem. Uvidíme teda, zatím jde dobře, zatím je to v pohodě. Možná, že to opravdu minule byla naprosto nevhodná cesta pro banditu. Je to možné. Ale otázka, co nás čeká, že jo, protože tahle ta cesta nebude pořád. My to potřebujeme dovést na to parkoviště. A podle té mapy nás čekají různé typy cest. Je spadlo nějaké vedení. Tak, počkej, tady pojedeme přes ten most. Tady tudy, nevím, jestli jo, jel jsem, myslím, že jsem jel tudy na tu rozhlednu, ano. Tak pojedeme radši pomalej, opatrně. Případně si budeme pomáhat na vějákem. No jo, až budu mít tady nasbírané takové zkušenosti, že budu vědět, které auto je nejvhodnější na jakou zakázku, do jakého terénu, to pak bude paráda, ale zatím se učím, no. Ale to je to samozřejmě zajímavější, když je to hra, člověk se učí tyhle ty věci. Počkejte, nesel, já jsem zase někam úplně mimo. A no.
Jasně, že jo, ty jo, jedu úplně blbě. Jajajaj, takže nic, takže já se musím otočit zpátky po cestě, tady se měl odbočit. No. Otázka, jestli já to tady někde vytočím, no. Zkusíme to tady vytočit. Ale to už si necháme na příště. Já vám strašně moc děkuji za přízeň pro můj kanál, za to, že sledujete, lajkujete, komentujete. No a budu se s váma těšit zase u pokračování tady ve SnowRunneru zase příště. Ahoj!